Čus lidi, vítám vás u mého prvního videa a já jsem si pro vás připravila koupelnu. Bude to bez umyvadla a sprchy. Tak a uděláme si tam vanu a záchod. Tak vstoupíme sem. Tak. A budeme na to potřebovat páka, kotel, je to jedno jaká vlna, takže vlnu, dové schody, to je jedno jak je to tam, padací dveře, balík vody a kamení půl blok. Tak, teď tady si dáme schody, to je jedno jaké. Tak je to fakt jedno. Tady si to takhle dáme, výborně. Tak já stoupím na zem. Tak, tady si dáme takhle kotlík a tady dozadu si dáme vlnu. A do toho kotlíku si naléme vodu a padací dveře si dáme přesně takhle. Tak, výborně. Tady si dáme páčku. A nebo by mohl být i čudlík. No to je, máte úplně jedno, takže takhle se to bude otevírat. Výborně. A teď si uděláme vanu. Budeme potřebovat nějaký věci z tohohle. Tak. Uděláme si jeden blok. A tady si uděláme takhle 3 bloky. Tady. A vynecháme takhle 3 bloky a zase 3 bloky. A jeden blok. Tak, teď tady si takhle dáme třeba vlnu a sem dáme schody. Takhle. Takhle, abyste to přesně měli na rovinu, abyste to neměli, jak jsem teď udělala na chybičku. Tak. Výborně. Takhle, to tam takhle budeme dávat. Tak. A teď tady si to takhle vykopeme. Jsem tady nechala hlínu a tam si klidně dejte něco, můžete vykopat hlubčí a můžete si tam dát třeba půl blok. Je to jedno. Tak, tady si naléme vodu a tady si dáme páčku. Tak, mačkeme. No a to je asi všechno, já už to jo, a doufám, že se vám to líbilo. Já už to dál nebudu prodlužovat a doufám, že se to fakt líbilo to video. Tak já čus a dávajte hodně do komentářů hodně lajků a doufám, že se vám to líbilo. Tak čas!